Ahoj, pojď si se mnou rozbalit nový Maker 4 od Cricut. Oni teď vydali 2 nové plotry, nové řady jejich plotrů Explore a Maker, takže teď oba dva tyhle ty modely mají svoji verzi 4. Nahoře obálka, pravděpodobně s instrukcemi. Já jsem si myslela, že se mi ta barva úplně nebude líbit, ale je teda nádherná, je taková modrozelená a fakt hezká. Pak je v krabici kabel na propojení do elektřiny. Tohle to je na americké zásuvky. Tohle to mě teď zarazilo, protože to je na propojení plotru s počítačem, ale má to na konci C a normální USB tady nevidím. Takže já ještě musím rozmyslet, co budu dělat, protože já USB potřebuju, protože můj stolní počítač neumí propojovat přes Bluetooth. Pokud máš zařízení, které mají Bluetooth, řešit to nemusíš. A já teda kouknu, jestli budu potřebovat dokoupit ještě nějaký kabel s USB na konci. Nově, oni to dřív teda dělali, ale teď už zase konečně dávají k plotru řezací podložku, což je super. A v téhle oválce, která tam byla úplně na vrchu, tady jsou rovnou instrukce, jak se plotr zapojuje, jak se propojuje s tvým počítačem nebo s mobilním zařízením. A taky teď dávají pero a mnohem víc vzorků materiálu. Předtím tam byl jenom smart vinyl a teď je tam smart nažehlovací vinyl, nějaký karton, přenosová folie 2 kusy, obyčejný smart vinyl odstranitelný a tohle taky. Takže vlastně 3 kusy černého smart vinylu. Akorát by mě zajímalo, jestli jsem to přehlédla. Ale myslím si, že ještě v krabici měl být mini háček. Tak třeba to ještě někde najdeme, nebo jsem slepá, anebo nám ho do Česka nedávají. Tak si ho jdeme rozbalit. Já pak natočím ještě nějaké sexy záběry, ať si to taky užijete, jaký je krásný, nový, hladoučký, to tam asi neucítíte, ale prostě ať si užijete zblízka, jak se krásně otvírá a jak vypadá. Tahle nová generace Maker 4 a Explore 4 od Cricut je 2krát tak rychlejší při řezání na podložce než jejich předchůdci. A říká se, že by měla být při řezání i přesnější. Maker je nejvyšší řada z plotru Cricut, který toho umí úplně nejvíc, dokáže řezat největší škálu materiálu. Patří do něj, nebo dá se do něj dát obrovská spousta kompatibilních nástrojů, takže s ním můžeš nejen řezat takové ty základní věci, jako je vinyl a papír, ale umí i balzu, umí i pravou kůži, magnety, umí třeba i krásně řezat filc a látky, protože ty kompatibilní nástroje, které do něj patří, tak mezi ně řadíme například rotační nůž, který je úplně úžasný na látky, na filc, potom tam je třeba nástavec na gravírování, na embosování, prostě můžeš s ním dělat spoustu věcí. Dáme pryč tu pěnu, která to chrání. Plotr už je rovnou základní řezací nůž, který je tady ve svorce B. Stačí jenom takhle to otevřít za tenhle ten zobáček. Nejdřív to půjde trošku stuha, tak se nelekej a takhle to jednoduše vyndáš. A tady do druhé svorky, do svorky B, tam se může dávat například to pero, které bylo v plotru. Takže jednoduše
zasunout, zatlačit maličko, dokud to necvakne a zavřít. A takhle můžeš kreslit. Dává se tam třeba i rýhovací nástroj. Teď koukám, že mi to má ještě trošičku jinak, takže jsem vylovila zpátky z krabice tu americkou zástrčku. A my totiž od ní potřebujeme tu krabičku. Takže vyndat a do krabičky zastrčit ten konec od naší české. Nebo evropské, ať to řeknu správně. Takže tahle ta dírka a zapojit do elektřiny. Zapneš to stisknutím tohohle tlačítka. A teď už si to můžeš propojit s počítačem, tabletem, telefonem. Na počítač mají program Design Space, který je bezplatný. A na telefony a na tablety tak můžeš využít aplikaci Design Space. Je to pro Android i iOS. A ukážeme si teď, jak to získat. Tady si vyhledáš svůj produkt. Takže my máme Cricut Maker 4 a já už aplikaci mám i program, takže tady ono je to celé česky, takže se nemusíš bát, provede tě to od začátku do konce, takže já tady dám stáhnout mobilní, nebo ty dáš stáhnout mobilní aplikaci, nebo přejít na velkou obrazovku a uděláš si to z počítače a já tady dám otevřít aplikaci, protože už to mám. A rovnou ti to hodí, že si můžeš nastavit svůj plotr. Takže já dám, že mám řezací plotr, pokračovat. Tady si vyberu jaký, pokračovat. A už ti to provádí. Máš mít plotr v dostatečné vzdálenosti od zdi, zapojený do elektřiny a zapnutý, což jsme udělali. To máme, takže pokračovat. Teď ho to vyhledává přes Bluetooth. Pokud nemáš Bluetooth, tak se to zapojuje přes kabel do počítače. Takže tady vyberu, jaký mám. Ono se to spojí. Že je to spojené, poznáš i na plotru, protože se rozsvítí modře to tlačítko. A je to připojené, takže vidíš, jak jednoduché to je. Pokračovat. Přijímám smluvní podmínky a aktivovat. A teď se to bude aktualizovat. Mezitím, já už mám účet tam udělaný, ale mezitím tě to ještě vyzve, ať si vytvoříš svůj Cricut ID. Takže se toho nelekej, to je potřeba, prostě se u nich zaregistruješ a zase tě to provede v češtině, uděláš si tam svůj účet a potom budeš pokračovat v tomhletom nastavování. Tak a je hotovo. Pokračovat. Na počítači to teda bude vypadat skoro stejně. Teď jdeme udělat testovací řez, čím si donastavíš plotr. Vezme si jeden smart vinyl a pak klikni na pokračovat. A ono ti to i píše, ať vytáhneš materiál z obálky a ať vložíš arch mezi vodící lišty. Vodící lišty jsou tyhle bílé pacičky. Teď to tam jenom vložíš, jakmile to máš, stiskneš tohleto tlačítko, co už na tebe bliká. A zase ti ukazuje, že jakmile si natáhl ten materiál, tak máš kliknout na tlačítko pro start. Bliká na tebe, takže tady není kde se splést. Tak, jakmile dořeže, zase ti ukazuje, ať stiskneš tohleto blikající tlačítko pro vyjmutí a máš hotovo. Tak, tvůj první řez je hotový. Zkusíme si teď něco vyrobit? Jenom nějakou rychlovku, ať si ho osaháme. Teď klikni na pokračovat. A tohle je tvoje místo, kde budeš všechno tvořit. Ten program je teda zdarma. Aplikace i program jsou zdarma, ale bude ti to nabízet, ať si uděláš Cricut předplatné, protože potom můžeš využívat úplně celou databázi projektů a obrázků, fontů, které tam mají, ale obejdeš si i bez toho.
je tam toho spoustu zdarma, stačí si to prošmetit, takže se toho nezalekni, že to na tebe tam bude ukazovat cenovky. Pojď si se mnou teda ještě něco vyrobit. Uděláme si jenom nějakou rychlovku z vinilu, ať si ukážeme ještě, jak se to dělá na podložce, protože tu folii, kterou jsme tam dávali, to byl smart vinyl a ten se tam může dávat jen tak bez podložky. Pokud budeš chtít řezat jiné věci, tak k tomu budeš potřebovat podložku. Přejdi si na plátno, můžeš tady vpravo nahoře, půjdu tady do sekce obrázky a najdu si něco zdarma. Já miluju kytky, takže vždycky jistota u mě je najít si nějaké květiny. Když tady klikneš na filtr, tak si můžeš vybrat obrázky, které jsou jenom zdarma. Jakmile si vybereš, klikni nebo ťupni na plusko, tím se ti to automaticky přidá na plátno a teď si uprav velikost, jenom na to ťupni a zmenši si to, jak potřebuješ. Tak potom klikni na vyrobit. A teď už dáváme na podložce. Pokud budeš používat ten smart materiál, dáváš bez podložky. Já dávám na podložce. Potvrdit. Další. A vybírám premium vinyl stálý lesklý. To dávám na většinu takových těch klasických lesklých vinylových folií. Teď si vem podložku, sunej z ní ochrannou vrstvu a nalep si na ní vinyl. Tyjo, to lepí. Lepí hodně, nejsem zvyklá. No takhle, hodně lepivé podložky, na to, že má být lehce lepivá tahleta modrá, tak teda lepí dost. Pěkně to tam uhlač. Jak jsem to na poprvé nalepila špatně, tak jsem si to tady pěkně pohnula, ale plotr bude řezat tady od kraje, takže mi to teď nevadí. Zasunout mezi vodící lišty a už na tebe bliká tohleto tlačítko, které zasunuje materiál dovnitř. Měl by být 2x rychlejší než jeho předchůdce, když řeže na podložce. Takže to teď si vyzkoušíme. Jakmile si projede podložku, už na tebe bliká tlačítko pro start, takže ho zmáčkni. Posunu blíž, ať vidíte. Je to teda rychlost. Nejdřív si vem háček a zkontroluj, jestli to prořízl dostatečně. Tak, dobrý. Kdyby to neprořízl dostatečně, tak to nevyndavej, ale zmáčkni znova tohleto tlačítko pro start a on to začne řezat ve stejných místech, jako řezal ten první pokus a doprořízne ti to. Když to teda máme proříznuté dobře, tak stisni tlačítko pro vyjmutí. Tak, já jsem si nejdřív odebrala ty vnitřní kousky, protože mi to přijde, když máš nějaký drobný motiv, takže potom se to lépe dělá. Začít vždycky tím vnitřkem. Teď si to odlepím. Co to teda lepí, to je. A vem si nůžky a ostřihni si to kolem dokola. Teď sundej zbytek. Takže ty okrajové části. Tak a v balíčku byla i přenosová folie, která slouží k přenesení vyřezaného vinylu na podklad. Takže jenom si ustřihni tolik, aby to překrylo ten tvůj motiv. Sundej to z podkladové vrstvy. Překrý to. A vem si hladítko, anebo třeba pravítko, pokud nemáš doma hladítko. A takhle to přeji hezky. Nejlepší je odlepovat tu zadní nosnou vrstvu takhle ze zhora pryč. Půjdeš. Se hladítkem a sloupnout přenosovou folii pryč. No, vypadá krásně. Přenosovou folii si můžeš nechat
vrátit si ji na tu podkladovou vrstvu a používat ji opakovaně, dokud lepí. Tak a co první dojmy? Ta rychlost, to je vážně změna. Na podložce je vidět, že to je mnohem rychlejší a určitě mi to pomůže během nějakých projektů, které jsou zdlouhavé. Takže na tomhletom prckovi jsme to úplně nepostřehli, ale jakmile budeš dělat něco, co bude větší, komplexnější projekt, tak tam to bude určitě znát. Myslím si, že to pomůže i spoustu malým podnikatelům, který plotter denně využívají a zakázky budou jenom lítat. No a jinak, co teď posuzovat? Funguje jak má, je krásný, mám radost, akorát ten háček mě zajímá, proč ho tam nemám, jestli jsem jenom sama, ještě ho pohledám a je super, že tam je ta podložka, protože když si někdo plotter objedná, když si objednal někdo ten předchozí plotter, tu předchozí řadu, tak vlastně mohl tvořit jenom z toho jednoho malého kousku Smart Vinylu, který tam byl. Ale teď už rovnou si tam může lepit svoje papíry, svoje věci a vlastně ta fixka, co tam byla a větší výběr materiálu na vyzkoušení, to je super. To je super, že to všechno můžeme teď rovnou používat a vyzkoušet si to. A nemusíme to dokupovat za další peníze. Takže to je paráda. Pokud potřebuješ pomocnou ruku, určitě koukni ke mně na Instagram. Mám tam spoustu tipů, vychytávek, inspirace na tvoření s plottrem a určitě musím ukázat i moji Cricut Bibli, což je e-book, kde je naprosto všechno, co budeš potřebovat. Od základu, jako je nastavení, po ty složitější techniky, jako vytisknout, vyříznout, gravírování, je tam i troubleshooting, takže když budeš mít nějaký karambol, tak tam najdeš odpovědi na nejčastější otázky a řešení nejčastějších problémů. Všechno v češtině, není to žádný manuál, kde máš strohé popisky, ale všechno vysvětluju právě na mém know-how a na příkladech, takže to určitě všechno skvěle pochopíš. Odkaz na něj dám taky dolů pod video. Já tvořím teď s Makerem 3, takže s tou starší generací. Teď budu tvořit s tímhle, takže jestli tě to zajímá, jestli tě zajímá tvoření s plottrem, najdi se mě na tom Instagramu a propojíme se tam. Ráda tě tam uvidím a ráda s tebou budu tvořit. Tak se měj hezky, děkuji za zhlédnutí a těším se třeba u dalšího videa. Ahoj!